Strana 39, cvičení 2, přečteme si zadání. Narýsujte úsečku AB tak, aby platilo. Délka úsečky AB rovná se 7 cm a najděte střed C této úsečky. Zapište schodné úsečky. Náčrtek, abychom věděli, co budeme rýsovat. Máme zadanou úsečku AB. Jejíž délka je 7 cm, a máme najít střed, to znamená bod, v našem případě C, který je stejně vzdálený jak od bodu A, tak od bodu B. Čili platí, že délka úsečky AC rovná se délce úsečky BC. Tak. A jak na to? Konstrukce. No, budeme potřebovat trochu místa, takže si vezmeme trojuhelník. A tady narysujeme tak úsečku AB a tak trojuhelník přiložíme nulou 7 cm, tak uvidíme, tak tady odstavíme trojuhelník, my ho za chvíli budeme ještě potřebovat a nyní si vezmeme kružítko, tak, kružítko, zapíchneme do bodu A. A do kružítka vezmeme poloměr větší, než je polovina té úsečky. To odhadneme. Asi takhle. Tak, a narýsujeme kružnici. No, pane, ta je veliká. Tak, ani na papír se mě tady nevešla. Takže tamto můžeme, může to být jenom část té kružnice, pokud se dostanete ven. Čili teď jsme narýsovali kružnici K. Vezmeme kružítko, nehneme s poloměrem a zapíchneme do bodu B a se stejným poloměrem opíšeme druhou kružnici. Tak. Kružnici S, která má stejný poloměr, ale jiný střed tady nám vznikly dva průsečíky. Třeba bod K a bod L. No a nyní se vrátíme k tomu trojuhelníku. A máme narýsovat přímku, která ale prochází oběma body. Tak a my si tady ještě pomůžeme tou riskou. a vidíte, že rýsujeme přímku ještě blíž, pomalu, dobře, která je kolmá k té úsečce AB. Takže prochází oběma body, jak bodem B, tak bodem L, tak a vznikl nám zde bod Průsečík a to je střed. Vezmeme si pravítko a přeměříme, jestli je to pravda. Takže pravítko si narovnáme, jestli je to střed. Tak, 7 cm polovina by měla být ano. 3,5 cm, 3 cm 5 mm a tady 3 cm 5 mm. A v zadání bylo něco o schodných úsečkách. Takže zápis. narýsovali jsme del úsečku AC, která je stejně dlouhá s úsečkou BC, čili úsečka AC je shodná s úsečkou BC. Tak ještě můžeme zapsat tuhle tu úsečku, pojmenujeme třeba O, nebo přímku. Tato přímka je kolmá s tou úsečkou AB. Tak. No, tohle je už trošku složitější rýsování, takže pozor na ten postup, no a já si myslím, že se vám to podaří. Tady jsem ještě zapomněl zapsat pravý úhel.